Ahojte, já vás zdravím. Dneska pro vás mám takovou jednu informaci. Kdo jste si ještě nestihl zamilovat novinku kočárek Offroad od italské značky Kam, tak třeba vás toto přesvědčí. Je zde taková vychytávka a to, že tady chybí tato spojnice, tyčka, takže si neokopete palce a ani nové boty. Vyrážím!